832 25 společnosti České dráhy ze směru Přerov přijede ke druhému nástupišti na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Valašské Meziříčí a Vsetín. Pravidelný odjezd 18:55. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík
číslo 11-23 Priority R8 společnosti Regiojet ze směru Prnavaní nádraží, pravidelný příjezd 17:45, který dále pokračuje ve směru Pohodlí, bude na svém příjezdu a nahlasení a podvědí. Upozorňujeme cestující, že ohlášení třeba zpoždění se může změnit. Vlaky opoždění z původní výluky na řadí. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaků. Mezistátní vlak Eurocity číslo 105 Porta Moravica, Linky X, společnosti České dráhy ze směru Senešov, Lublin, pravidelný příjezd 17:32, který dále pokračuje ve směru Graz, Hauptbahnhof, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděný. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlaky opožděny z důvodu výluky na trati. Train delay announcement. The international Eurocity train number 105 Porta Moravica line EX for the company Ceste Dravi from scheduled departure at 5:33 p.m. going on to Graz Hauptbahnhof is about 15 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Nejbližší přípoj směrem Přerov a Graz Hauptbahnhof bude mezistátní vlakem Eurocity číslo 105 Porta Moravica Linky X4 společnosti České dráhy pravidelný odjezd 17:33. Nejbližší přípoj směrem Praha hlavní nádraží bude mezistátním expresem číslo 122 Valašský Express Linky X. Dva společnosti České dráhy, pravidelný odjezd 17:33. Nejbližší přípoj směrem Přerov a Brno hlavní nádraží bude rychlíkem číslo 11:26 Priority R8 společnosti Regiojet, pravidelný odjezd 18:15.